Pojďte si se mnou udělat copánky v Egyptě. Tady to jsou barvy, které jsem si vybrala. Je to oranžová a bílá a když se to zmixne, bude to super. To je strašně studený. No je to velice příjemné. Studený. Ben to být. Nice. Egyptian woman. Tak teďka právě rozčesáváme. A už to má pak. Už to má dobrý. Já jsem to měla strašně byl suchaný, protože my jsme sem šli, když... My jsme totiž... A ten pán za náma přišel a já jsem ještě nevěděla, jestli to budu dělat, jo. A tak nám řekl, že teda za půl hodiny jsme byli jako v pohodě, jdeme ještě do moře a najednou. Ale on už je po, takže jsme tady s půlhodinovým zpožděním. Ale dobrý, sedím, takže je to dobrý. Tady mi už zapletl přední vlasy, aby se mu to potom nepletlo k těm zadním. Jak jsem říkala na začátku, tady už se mixuje kanekalon a rozděláváme teďka pěšinky. Nebo ne pěšinky, ale on si to nějak rozdělal podle sebe a potom začal už plést. Takhle to potom nějak vypadalo, myslím si, že jsem zvolila dobrý barvy a jak už jsem trošičku opálená, tak to bude krásně vynikat. Pán tady si přidává takové vlnu, protože to už potřeboval tolik je najít na tenhle spodek. Ne, on má bílou, jo, on to mixuje a... Tak to rozplateme, ne? Že bychom, co? On mi ukazoval, že mám hezký obličej. Jo? Smál se tady na mě, pán. On možná ještě nevidí k tomu. Takhle bočkem se na tebe kouknu, mami, ale už jsme tady tak hodinu až čtvrt, možná a půl a jako já vím, že je to těžký, ale mě už tady absolutně nechce sedět. Jako já jsem si počítala, že to bude na dlouho, ale tohle teda. To jsme nečekali. To jsme teda nečekali. Já vám teda řeknu tady takovou storku, nebo ne storku, ale you know, pojďme si o něčem popovídat. Tady my tady máme animační tým, tady který z toho hotelu vlastně jsou v tom navíc hotelek, ale tady u nás jsou a ono se to vždycky tak střídá ty lidi, jo. A jsou tady tak, myslím si, 4-5 hezkých kluků, jo. A jsou tak okolo 20, mám pocit, že je tady tak 23, 24, 21 a a jako egyptský kusy mají něco do sebe, musím říct, že jako ten šarm je, to mě baví, jako. Když se tím může vytřít, tak je to. To je taková... Taková dětka. Taková ohaňka. Puš. To je místo kudřenky tady takhle umejeme pořádně, ne? Nech to tam dolů. Tak teďka je to celkem kloubosti, víte, na tom boku. Jak mi to rve za ten spánek, oh my god. No teďka mi to celkem rve u toho spánku a vůbec cítím, jak to mám napnutý vlasy. Podle mě je to i vidět. A má mě... Skalkuje? Ježišmarja, má mě vytáhne kruži lepší, ty jo. Jak to vidět, no? Jak to vidět? Měl tam vodu v rozprašovači, kterou mi vždycky nastříkal na určitý kus vlasů, aby se mu to líp rozčesávalo a aby se mu líp rozdělávaly ty pěšinky. Chci něco říkat, to je do lobu. Jo, mám něco říkat. Teďka se tady koukám na časopisy. A už jdeme do finále, už dělá vršek. Takže jedna půlka vršku, druhá půlka vršku a bude to... Byl psych. Já tady dělají normální epilaci, dělají záda. Je vlastně úplně všechno. Tak už to mám. Skoro, no, už se blížíme skoro ke konci.
To říkám asi už po druhý za 10 minut, ale to nevadí. Jako dobrý je být prostě v tom napětí, že to už to odpoví a doufat, že to bude co nejdřív, ale to se nezvládne. Tady vám takhle se upravuje, ještě tady tu a vám sekne, šup druhej, šmík, šmík. Ještě takhle babči by teda koukali tu ne v žádném případě. Musím být pešák, tak přesně takhle. Hmm. Tak, ještě tady? No, ještě takhle s bučku uděláme. Ještě s bučkou, přesně tak. A je to o mnohem lepší. Že kousíček. Kousíček ještě. Tak, ještě to není. Ještě to musíme trochu, ještě to musíme trochu doladit. Ještě trochu, no. Úplně nejsou. Hmm. No ještě to, no? A ještě to jde. Jo, ještě to, no. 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 Ještě stroječek dáme tady, jo, pán se rozhodl, no. Jo, no, to bude fešák, no. Podívej na to, ještě z druhé strany pěkně. No, to tam uděláme, no. Aha. I don't know. To už holky pojezdám, už to sedět, I'm 22. Sometimes. Okay. Už je hotovo? Pán už model? Now? Not finished. Aha, sorry, ještě je to takhle, no. Jak víte, tak jsme byli na plavání s delfínama a Míša si nechal udělat takový vekryt. To je strašně hezký. Je to fakt pěkný, že to můžeš mít vlastně i takhle jako a ten delfínek tam to spomilý. Niki, jaký to bylo to plavání? Nejlepší. Jaký byl ten delfín? Byl, jako když jsem se první hladila, jak jsem byl jako v první fotku, tak mi připadalo, že byl jako gumovej, ale jak jsem s ním mluvila, tak byl strašně hladně učkej. Jak jsi s ním mluvila? Plavala. Jo, rozumím, jak jsem s ním mluvila. Tak tady na mě vrhli tři. Jo, tady jedu. No a jedeme, lidi. Co tady dělá ten šmuhla, ten tu telefon je? Zapejte těch sopánek. Ty jo, ten jede. Já jsem teda absolutně nechápala ty jejich rychlý ruce. Ještě nikdy v životě jsem tohle neviděla, že by někdo takhle rychle pletl ty copánky. No chápete to? Teďka jsem ve fázi, že každý mě tahá na jednu stranu. Tady jste mě tahá doprava, tady jsem doleva, tam jsem dozadu, teďka se mi smějou. Mamka tady, aby byla už And have you, yes, but I have one without nothing. Here. And you know. Yes, but I have only hair here. يا باشا يا باشا انا مش كده انا انت بعيده عنا ابو سعيد يوم سو كذا فيرو انا مش تو نايتو Ve studiu taky dělali henu, takže jsem mu ukazovala, co si přeju a to nám potom udělal. Tady už jsme šli pomalinku do finále. Potom mi už jenom zastřihli tady ty konečky, ale to nebylo ještě všechno. Takže já už to mám hotový. Takhle to nějak vypadá. To každý pocit. Zítra mi pán ještě dorovná konečky. To se takhle ještě, jakoby, já nevím, jak to mám říct, jako zapalovačem to udělá nějak, takže až se to jako takhle to. A už měl totiž plný zuby, říkal no, tomorrow. takže mi napište do komentářů, jak se vám to líbí. Dneska máme poslední den. Včera mi tady dělal tady ty copánky a teďka jdu jenom už na nějakou úpravu, kde mi to nějak zapálí takhle
a očmíknou mi tohleto, takže jdeme na to. A potom si asi uděláme ještě s Míčou nějaký obrázek henou. Občas mi ještě něco dopletl a potom počkáme si na ten moment, mi to takhle ustřihl. To dělal u každýho, jak už týždň měl takovou trpělivost tím. Jo, a jinak copánku mám cca 80, mám pocit, že mi to ségra říkala, takže tomu taky dal celkem zaprat, než každý copánek takhle odstřihl. Potom byla už poslední fáze, já nevím, jestli to řeknu správně, ale prostě vzal zapalovač a trošičku to tam jako upálil, aby to mělo takový jako zakončení. Jak už jsem říkala dvakrát v tomto videu, tak aby toho nebylo málo, tak jsem si ještě chtěla udělat něco henou. No a pán byl strašně moc šikovný, musím říct, že možná tam byl jako ze všech nejšikovnější. Taková zajímavost je to, že on byl hluchoněmej, takže se s ním dorozumívali s takovou řečí, ale musím říct, že byl fakt velice šikovný, že prostě tohle udělal z obrázku, jako fakt před ním smeká. Tak tohle mi dělal pán z obrázku a dělal mi to ten pán, který mi dělal i ty rasta copánky. Tohle dělal taky ségře. On je strašně šikovný, fakt jako extrémně moc. A tohle fakt dělal jenom z obrázku, takže chválím, chválím. Už se blížíme pomaličku k závěru. Já jenom chci říct, že pokud se vám tady to video líbilo, já budu moc ráda za odběr, za like a třeba za nějaký hezký komentář, jestli jste už měli rasta copánky nebo vůbec obecně copánky nebo něco, nějaký obrázek henou, protože já se přiznám, já jsem ještě nikdy nic henou neměla. A byla jsem taková překvapená, protože jsem si vždycky myslela, že hena je jenom hněda. Ale pán to dělal černou, tak je asi černá. Zatím mi to drží, mám to stále černý. Mamka mi říkala, že potom, jak se to vymejvá, tak to jako zhnědne. Takže mi schválně napište do komentářů, co si o tom myslíte vy. Pokud s tím někdo máte nějakou zkušenost, určitě mi taky napište. Já jenom chci říct znova, že pánova trpělivost neskutečná. Byli jsme tam tak půl hodinky a bylo to fakt super. Tak já už to mám. Je to teda, já si to vždycky nechávám. Jsou, takže mám to takhle henou udělaný a já jsem si to předtím nechávala foukat. A teďka my musíme čekat 20 nebo 30 minut nebo hodinu a potom si to jako bude loupat a nebo si to smějem. Já tomu teda vůbec nerozumím, ale uvidíme. Tak už teďka jsme na letišti, ale já jsem vám chtěla ukázat výsledek. Takhle to nějak vypadá, já jsem teda spokojená. Moc se mi to líbí a schválně mi napište do komentářů, kdo už jste tady ty copánky měl, anebo kdo si je přejete. Tak doufám, že se to líbí i vám.